Tak dobrý den, já vás tady všechny zdravím. Já se vám pouze představím, já jsem Jonáš Sedláček a předávám slovo mému kolegovi. Takže čau, já jsem Viktor. Když nám s Johnem přistál úkol na to, že máme zpracovat nějaký projekt na očkování, tak jsme to chtěli udělat nějakou netradiční cestou. Protože jsme věděli, že prezentaci s faktama tady bude mít každej. Tak jsme se rozhodli cestou videa a krátké reportáže z ulic Prahy. Jenom bych ještě chtěl říct, že my se s těma názorama nestotožňujeme. A jinak všechno důležité, co by mělo zaznít, zazní v tom videu. Čau, tady Jonáš. Čus, tady Viktor. Tohle je náš školní projekt, ve kterém jsme měli sdělit náš názor na vakcínu proti COVID-19. Jelikož náš názor neutrální, zeptali jsme se na názor náhodných kolem jdoucích. Čau kámo, hele prosím tě, řekni mi tvůj názor na očkování proti COVID-19. Takže můj názor je, že nás stát chce očkovat a v té látce je prostě, že máš chuť, kámo, si prostě kupovat věci na Vánoce, kámo. A takhle to dělá, aby jsme víc utráceli na Vánoce. To je dost možný. Podle mě fakt, jo. A ty jsi očkovaný nebo ne? No právě, že jsem a mám hroznou chuť. Jo, takhle. To je fakt hrozný. Jasný, jasný. Tak jo, a ještě něco bys k tomu řekl? No, taky si myslím, že teroristi jsou očkovaní všichni. A to je dost možný. Kvůli tomu bylo 11. září. A může za to stát. Je to takový marketing. Aby co? Přesně tak. Je to celý o tom prostě. Tak jo, děkuju moc za názor a měj se hezky. OK. Čus. Tak já bych se vás zeptal na váš názor na očkování proti covidu. Jo, to se zrovna ptáte ty pravy, protože já jsem pracovala v jedné farmaceutické firmě. Mm-hmm. Takže, když chytrá hlava z naší firmy chtěla zavést nějaké očkování, tak s tím bylo spoustu prostě problémů, musel být klinický studie, 5-10 let a bylo prostě, ačkoliv ty odborníci věděli, že je to dobrá věc, že to pomáhá, tak byl strašný problém prostě, jak najít prostě, komu by se to naučkovalo a tak. Takže teďka mě zarazilo zase, jak rychle pro vlastně na ten koronavirus se očkovalo úplně plošně, aniž by se zjišťovalo, jestli prostě ten či onen se na to hodí, jo. Takže já na to mám ten názor jako negativní, protože kvůli něčemu, co skutečně jako se vyzkouší jako v nějakých laboratorních podmínkách, chce se to přednést světu, tak to nejde. Mm-hmm. A najednou tohle, takže v tom je biznis. Je to jako, nevím, co bych víc tomu řekla. Takže vy sama očkovaná nejste? Já sama očkovaná jsem jednou, protože zase kvůli rodině mám starší maminku, takže aby byl klid, tak jsem se teda musela nechat tak očkovat jako jednou. Ale v zásadě, kdybych nemusela, tak to nedělám. Mm-hmm. Tak děkujem za vyčerpávající odpověď. Není zač. So. Takže ahoj, já se tě zeptám, jaký je tvůj názor na očkování proti COVID-19? Čus, hele, tak po mojí zkušenosti bych řekl, že bych to fakt jako znovu neabsolvoval, protože jako hodně zdravotních problémů mi to, jakoby hodně mi to nastartovalo nějaký problémy s kolenama a obecně ze spodní částí těla, která teďka na tom hodně jakoby potrpěla, nebo prostě hodně se mi omezila chůze, běh. Je to takový trapný, je to intimní, ale i erekce se mi zhoršila potom. Moje přítelkyně teďka, jako mám pocit, že si našla novýho chlapa, protože teďka s tím to moc nejde, no. Ale jako každopádně to nedoporučuju. Jako je to vaše věc, jo, ale já vůbec covid jsem chytl i potom, takže na mě to takhle nefungovalo. Jediný, co mi to přineslo, tak jsou zdravotní problémy a vůbec jako obecně se cítím potom divně. Cítím si, že mě furt sleduje někdo a jako já jsem s tím byl už i u psychologa, on mi jakože řekl, že mám spíš schizofrenii, ale já myslím, že to je kvůli tomu očkování, protože prostě furt za mnou chodí nějaký lidi divný a furt se mě ptají na nějaký divný otázky a myslím si, že jako
to má něco společného s tím očkováním, protože to se předtím rozhodně nedělo. Takže ty sám očkovaný seš? Já očkovaný jsem, a lituju toho teda. A dávek máš kolik? Dvě, myslím. Tu třetí, na to už jsem fakt neměl kuráž, to už jsem fakt vzdal. Tak jo, jakou za vyčerpávající odpověď, ať se to zlepší, hlavně jo. Tam dole. Díky moc, čus. Dobrý den. Já bych se vás chtěl zeptat na otázku, ano. Jaký máte názor na očkování proti covidu? No, já si myslím, že očkování proti covidu je velice důležitá věc, protože chrání to naše tělo a je to velmi jako lékařský prověřená věc. A jak říká jedna stará indická myšlenka, naše tělo je veliká loď, která musí přeplout oceán našeho života a chceme-li tou lodí přeplout ten oceán života, tak se o tu loď musíme starat. No, tak se musíme starat i o naše těličko, a to je otázka i očkování proti covidu i doporučení proti chřipce. Já to dělám, jsou fajný a je to vždycky dobrý, a věci se to vyplatí. Takže vy sám jste očkovaný? Ano, já už jsem očkovaný. Jak třetí i čtvrtou dávku. Tak jo, tak děkujeme za odpověď. Mějte se moc pěkně a ať se vám daří. Taky. Na ulici jsme se setkali s různorodými názory. Všechny byly něčím jedinečné. Ale důležité je říci, že každý názor je subjektivní, takže nelze říct, který je správný a který je špatný. Doufám, že se vám naše video líbilo. Děkujeme za pozornost.